Dobrý den, vítáme vás u dalšího pořadu AV Mánie. Tentokrát si budeme vykládat o nedávném veletrhu IFA, který se konal v Berlíně. Oba dva jsme tam s Jaromírem byli. A teď zkusíme tak nějak se sumírovat, co zajímavého a co zajímavého pro vás a pro celý trh se tam bylo k vidění. Takže Jaromíre, vlastně, co tam bylo takového jednotícího? Co tam byl ten klíčový prvek? Asi na rozdíl od loňských IFY mě zaujalo, že ten prvek letos úplně chyběl. Zatímco předtím to byly třeba tenký televize, 3D, smart aplikace, tak letos jsme neměli pocit, aspoň já jsem neměl pocit, že by bylo něco, o čem mluví úplně všichni, že to všichni máme. No, bylo tam, v podstatě se srovnali všechny ty náskoky a tak, že ten měl jeden rok, se všichni bavili o tom, že podívej, on má tenký televize a ten druhý ne, ten je úplně špatný. Pak další podívejte, ale oni mají strašně chytrý to prostředí a ten další ho nemá, takže tam bylo takhle bylo možno se srovnávat, ale to se v podstatě už vyrovnalo, takže teď se jenom, co se mně tam jako líbilo a už jsem to viděl počátkem roku na CESu, že je tady renesance pasivního 3D, že doposud bylo i na minulý IFA to bylo tak, že jediné to správné 3D je to blikající. A tak, to... zatímco loni bylo všechno aktivní, tak CES ukázal renesanci a letos třeba pavilon LG, to bylo v podstatě ráj pasivního 3D. No, prostě u vchodu člověk dostal 3D brýle. Přesně, tak. Na cokoliv se podíval. Prakticky skoro všechno bylo 3D. Ta výhoda s těma polarizačními brýlemi byla vynikající, že když to prostě 3D nebylo, brýle jste nemuseli sundávat a stejně jste viděli, když jste přišli se podívat na 3D projektor, taky jste viděli 3D, no. A všechno bylo v pohodě. To se mi nějaký líbilo, ukázali na tom, že to je levný, protože 3D brýle dostal každý, kdo je chtěl. No, prostě počítali s tím, že lidi je pak jako asi budou třeba vracet, že to bude fajn. No tak jako lidi je vraceli, protože jako na tím nemají tu potřebu. No, krásný jako, efekt, ale se mně hrozně líbil ten efekt, že využili toho, že ty 3D brýle jsou levné, že ty 3D televize jsou levné, udělali obrovský panel, tam pustili obrovský 3D a člověka třeba jako kope s balónem a když kopil proti vám, tak všichni sebou cukli. No, to bylo krásný. No, ale jako můžeme tedy říct, že LG se podařil ta propagace toho 3D, řekněme, nejlépe, že to pojali jako 3D pro každého, 3D pro normální lidi, takže tím způsobem se mi to podařilo. Samozřejmě Samsung a Panasonic a Philips všichni měli 3D, Philips měl i to pasivní, i to aktivní, ale pokud měli aktivní, tak museli mít ty brýle přikurtované do nějakých stojanů a tak, že člověk si musel mít v nějaký pozici. Z tohohle hlediska to tam propagovalo LG a kromě LG teda Panasonic 3D, tentokrát aktivní, že zase byly tři řady, člověk se mohl podívat na velkou 3D projekci, to bylo dobrý. Zajímalo mě ale, že u Samsungu, přestože lidi se mohli podívat na 3D, tak mě nepřišlo, že by tam to 3D vyloženě propagovali. Tam oproti třeba Panasonicu a LG mně přišlo, že to 3D tam bylo ano, máme to, odškrtli jsme si to, tady se na to můžete podívat, ale není to to, co bych vám ukazovali a Samsung. To chceme. Samsung to mířil více na design, že se chlubil těma tenkejma rámama televizí. Přesně, aplikace. Aplikace a pak se věnoval široce těm svým tabletům, takže tam ten Note, takovej ten malej... Pětipalcovej. Malý tablet, velký mobil, jak chcete, tak ten Note a potom sedmipalcovej tablet, který teda ale potom museli stáhnout, protože Apple. Ale když jsme tam byli my, tak jsme ho viděli a zabíralo to značnou plochu stánku. Ty televize tam byly samozřejmě na větším množství stánku, ale byly tam ve formě právě jako prostředku pro ukázku nějaké aplikace, nějakého nasazení. Z mého hlediska tam ale rozdíl byl, Tomáši, taky v tom, že zatímco třeba v minulých letech se třeba televizory uváděly třeba dvoufázově, jedny v únoru, vlastně po CESu, a potom na IFA nám ukazovali další, které prostě byly ty listopadové novinky pro ten vánoční trh, tak vlastně teďka jsme viděli třeba televizory vlastně jarní,
Ano. A veškerý updaty byly přes software. No. Že hardware nebyl nový nikde. A právě i ty tiskové konference byly velmi málo produktové, že my jsme zvyklí, že jako vždycky ta tisková konference nejdřív se pochválí, jak jsou strašně úžasný, pak zavolají nějakého dalšího pána, který má připravenou kulometnou prezentaci nových produktů, přesně, tak my vždycky nachystaný, že teď to budeme fotit, teď to budeme natáčet a nic. A 20 minut, půl hodiny a poslouchali jsme, jak firma je skvělá, kolik nových produktů v minulým půl roce uvedli. Ano. A třeba u Samsungu mě překvapilo, že po půl hodině dovezli CRT televizor připojený na domácí kino, aby ukázali, že i na starý CRT televizor dostanete smart aplikace. Ano. Jako... Po půl hodině, tak ano, představili potom... Pak byly ty mobily, pak tablety. Pak byly mobily, tablety, čili bylo co ukazovat, ale taková ta obvyklá smršť. No, jako tady, jako nové domácí kino, nový rekorder, nová sada, nový televizor, nic. Tablety jako, jeden, no, tablety druhý, pokud, MP3 přehrávače, ne. Pokud se to takhle objevilo, tak to bylo v podstatě jenom, jako ano, skutečně, co jsme uvedli. Dobře to měl Philips, ten hned na začátku v podstatě řekl, tady máme tohle nový, ten jako ukázal, vyjmenoval vlastnosti nových produktů. To se mně líbilo, samozřejmě některý ty už byly právě jakoby starší, že to... Tam u Philipsu mě zaujalo spíš to, že vydal se trošku jinou cestou. Nepřesvědčoval třeba ostatní, že ty jeho tablety jsou ty pravý, ale uvedl třeba dokovací stanice pro Android tablety, což v podstatě tam skoro nikdo jiný neuvedl. No, jo? Ale tak tam to vychází z toho, že on tu už má tu úspěšnou řadu pro iPhony. Přesně, a tak jenom... přesně tak, jo? Že jenom vlastně je vymění konektor. No. V podstatě. Ale z těch produktových novinek, jako pokud bychom šli a hodnotili to čistě podle produktových novinek, tak nebylo tam nic jakoby tak zázračného. Zaujalo tě něco tak jako... Tam ten Note od Samsungu, pětipalcový, to jsem vnímal jako takový pokus přinést něco nového, revolučního, co tady nikdo nemá. Jo? To jsem vnímal jako ten pokus... překvapit něčím. No, tam jako to je pak jako čistě fakt jenom mobilní diskuze, že 4 palce v obrazovka není to revoluční, 5 palců v obrazovka je to revoluční, tak. To zase jako bych tak nějak tak. Jako... Ale jako říkám, to byla ta, že se snažili, jo. Sice se ta snaha moc nepovedla, ne, protože jako, ten palec... No. No, jako navíc. Líbily se nám tam foťáky, ačkoliv jsme prostě hlavně hi-fi, tak se nám líbily foťáky. Ten Nex 7 od Sony, nádherný nekompromisní fotoaparát, to prostě to má kadenci snímku jak Kalašnikov. Měli jako... výbornou prezentaci, tančil a člověk to mohl okamžitě vyzkoušet, jakým způsobem to funguje a tam se třeba právě to sériové snímání perfektně ukázalo. Byly tam slečny, které rovnou ukázali, jaký speciální režimy se dají na to využít. Tady ta prezentace, jako to jsem teda, se mě líbilo, jakým způsobem to dokázali. To byl jako opravdu zajímavý foťák. Pak JVC tam vystavovalo ten super rychlej. To je vlastně hybridní foťák s kamerou, s 10násobným optickým zoomem, ale hlavně to zvládá 240 snímků za sekundu v rámci videa. V podstatě, no, funguje to, tak jako 240, to video není nějak kvalitní, fotky mě taky přišly jako z kompaktu. To bylo SDčko. To video 250 bylo... snímků, to je vlastně v SD rozlišení 600x400 prakticky. Ale tam... Jako... Jako je to hezká hračka, třeba pro ty, kdo chcou mít něco ze sportu natočený. Jako ideální, jako už takhle to několik let starý Casio, který tohle umí, tak to je ideální foťák pro trenéry, že pečlivě můžou rozfázovat jednotlivý pohyby, golfový údery se tím fotí a tak, ale foťáky skutečně nehodnotíme, byly tam i další pod Samsungu, ale jako ty přejdem, věnujeme se televizím a hi-fi. Když jsme ještě ale u toho GVC, tak ti tam ukázali tu svoji 3D kameru, co dostala Eizu a od toho se odvíjí ta novinka třeba Panasonicu, uvedli tam hrozně hezkou 3D kameru. To je v podstatě jediný takový jakoby produkt, co Panasonic představil na tiskovce. Uh-huh.
3D kamera HDC Z10 tisíc, tak velký číslo, 10 tisíc, nebo... tak velký číslo myslím ještě nepoužili. A v podstatě je to kompaktní poloprofesionální kamera, která umí všechno. Měli tam dema, kdy natáčeli tou kamerou nějaký živý přenos, mohli jste se na to dívat rovnou na plazmě, obraz byl z toho opravdu výborný. Třeba jak loni uvedli tu malou kameru, no, která vlastně to převáděla ze 3D do 2D a zpátky, tak tam už tam na IFE bylo vidět, že jsou to takový jako amatérský záběry, navíc tady tahle kamera, ta malá levná HDC 750, kterou jsme měli, no. Tak ta má pevný clonový číslo, neumí zoomovat, ta díra je tam fakt strašně malá, takže to je velmi nekvalitní, ale tady u tohoto, ta nová 3D kamera, ta má clonový číslo 1,5, takže to je prostě jako naprosto v pohodě. Hlavně je tam výborný, že bez výměny objektivů můžeš dělat ve 2D, ve 3D, v obojí je ve Full HDčku, vybíráš si jenom 24p, 50 progresivní, to zvládá naprosto všechno. Jakmile se to dostane na trh, mělo by to být okolo Vánoc, po Vánocích, jo, začátkem příštího roku, tak myslím si, že místní studia, kdo si chce vyzkoušet kvalitní 3D, tak bude mít výborný nástroj. No, takový ty studia s jednou kamerou, ono to nemá třeba SDI konektory, nemá to nějaký tyhle ty věci, takže taky natáčí to do AVC HD, takže to jsou určitě věci, které člověk na to musí mít řetězec, jako když má někdo řešení na Panasonicu P2 Studio, tak samozřejmě tohle mu tam úplně nezapadne, ale jako určitě vynikající produkt pro jednotlivce, kteří natáčejí, se živí tím, že natáčí video, tak určitě, když začnu natáčet ve 3D, tak tohle je opravdu ta první kamera, u které můžeme říct ano, tak tady už nemáte kompromisy, máte 3D k dispozici, opravdu se vám líbila. Ještě ale další věc, co Panasonic teda oficiálně uvedl na tiskovce, tak vlastně je v podstatě nákupní aplikace pro Veracast. Ale to se týká už právě toho softwaru. A to softwaru. Je software. To se právě přesouváme do té fáze softwaru. Tam popravdě, jak ty si třeba říkal, že Philips obrazovky, že už to zviděl, tak já právě už jsem viděl tady ten Veracast, původně to byl Veracast, nyní je to Veraconnect, že je tam nějaká aplikační vrstva, že si můžete nakupovat aplikace, dokonce i hardware, že si můžete dokoupit třeba herní ovladač k té hře, kterou si koupíte. To se tedy teď jakoby zaplo nově, že tam jsou aplikace a obecně, ale do těch aplikací šli všichni. Já myslím, že to nejdůležitější, co se tam stalo, je, že konečně se ty firmy začaly domlouvat mezi sebou. Jak co se 3D brýle týče, tak se domluvili prakticky všichni, co dělají aktivní že brýle, jako... že budou vyrábět jedny univerzální od příštího roku, který jim dáte prakticky ke všemu a mělo by to fungovat. Tam, kde... A možná budou nějaký drobný rozdíly, že když si koupíš brandovaný třeba Panasonicy, tak budou mít, že budou třeba o něco lepší než univerzály. Ale když budeš mít univerzály, budeš mít jistotu, že to uvidíš. Tam spíš myslím, že tam budou rozdíly v pohodlnosti těch brýlí a ne spíš v technickém provedení, jako aby to fungovalo, nefungovalo. Ale pro mě zajímavější je právě to domluvení se na úrovni aplikací, protože doposud všechny ty smart TV byly tak... Dobře, je to nějaký uzavřený ekosystém. Teď, když si koupím televizi LG, teď kolik lidí si koupí taky takovou televizi, aby to bylo nějak zajímavý, proto vyvíjet aplikace. A teď jako, jaká to bude mít podporu v České republice a tak, vždycky to byla taková sázka, ne na úplně jistotu. To se mně líbí, že se konečně domluvili. Už před IFOU se domluvil Philips se Sharpem a Loewe, což je německá značka, takový německý Bang & Olufsen, a budou mít společné aplikační rozhraní. A přidalo se i LG. A právě na IFE se přidalo LG. My jsme na to v podstatě přišli těsně před IFOU, tak jsme to testovali a naraz se na tom přehrávači objevilo LG aplikace, to tam předtím nebylo a nebylo to funkční, tak teď už to funkční je. A je tam společná platforma pro aplikace právě Philips LG Sharp. Loewe, to tak jako jenom tak do počtu budeme uvádět, ale důležité je, že tyhle tři firmy půjdou dohromady a budou dělat tady nějakou společnou platformu.
Samsung se snaží jet hodně po vlastní koleji, Samsung se mění. Ale Samsung už, dejme tomu, má z minulosti z mobilních telefonů prostě určitou zásobu těch aplikací, které může nabízet. Samsung se mění na softwarovou společnost. Byla takoby hlavní zpráva, co tvrdili na tiskové konferenci, že chtějí, aby Samsung byl vnímán jako softwarová společnost. Mají vlastní operační systém Bada, který je pro mobily, ale právě ty aplikace budou chtít provazovat spíš mezi vlastními televizory a vlastními telefony, že to budou chtít spíš ladit takto, než se zrovna domlouvat s ostatními. V podstatě jedině tak o samotě je tím pádem Panasonic, který jakoby má vlastní aplikace. Ještě Toshiba. Zatím. Toshiba taky zůstala. A Toshiba, stále. Ale jako z těch, řekněme, to, co je u nás tak jako dominantní na trhu. To mě třeba zaujalo loni, když měla prezentaci Toshiba, že právě uvedli tady tenhle systém, v podstatě zase smart hub, jo, pro všechny, ale oddělený od ostatní, ale právě to zůstali vydělení. Právě, tam Toshiba ta jde takovou zvláštní cestou, že jsou vždycky takový ty krásný prezentace, jako budete sdílet fotky se svými rodiči, takže je vyfotíte foťákem Toshiba, nakopírujete na nějakou naprosto neznámou službu Toshiba, rozhodně ne na Facebook, Flickr, Picasso, na nic takového, na nějakou Toshiba Photo Exchange, si vymyslím název. A na druhém konci světa dědeček nadšený čeká, ano, že se podívá. Že prostě přímo se taky připojí na Toshiba Photo Exchange a podívá se na ty fotky a místo toho, abyste je dali na Facebook a zobrazili se přes Facebook. To je jako zatím tohle vnímání u Toshiby jakoby ještě není, ale jako v podstatě taky, jako pokud se Toshiba se může domluvit klidně pak jako se Sharpem. Ale zase můžou to dělat podobnou službou jako vlastně ostatní výrobci, že do toho přidají svoje aplikace nakonec, že se smilují a přidají tam teda Facebook a tak dále a provážou to s tím, jo. No. Ale jako tam zatím jako Toshiba je v tomto směru ještě v takové fázi jako experimentování. Toshiba tam ale měla první v podstatě komerčně dostupnou 3D televizi, na kterou se dá dívat bez brejlí. Tam je zajímavá cena. Někde se uvádí 6500 dolarů, někde 8000 euro, takže počítáme, že pro Evropu by to mohlo být tak 150 200 000 korun. Ale hlavně je to první 55-palcová televize, která nepotřebuje, nevyžaduje žádné brýle, abyste viděli 3D. A co je tam zajímavé, že je určená až pro 9 diváků a má kameru, kterou si vás sleduje, takže si vás dokáže najít a zaměřit ten obraz přímo pro vás. Tady tohleto řešení zaměření diváka už jsme viděli u notebooku Toshiba a teď se to dává do televizoru. Ten televizor samozřejmě bude mít výkonný procesor. Toshiba společně se Sony vyvíjela Cell, takže předpokládáme, že tam bude vlastně PlayStation 3 narvaná do televizoru, která tady tohleto všechno zvládne udělat. Mají úžasný, oni slibují kalibraci automatickou pomocí optický sund. Ta televize vypadá úžasně, ten popis funkcí je úžasný. Uvidíme, až se dostane na trh. No, zatím jako, to slibuji jenom pro Německo teda. Zatím to slibuji pro Německo, ale tak jako není problém cokoliv z Německa dovést. Tam spíše, že jsme ten autostereoskopický obraz, jako ten obraz bez brýlí, ten vidíme už strašně moc let. Jako ale přiznejme si, že zase u Philipsu jsme ho letos viděli zase. No, ale je tam nemusela být kamera, nemuselo by tam být nic a ten obraz vypadal z mýho pohledu výborně. Jo, ale Philips to tam, jako právě Philips to ukazuje asi nejdýl. Mm-hmm. Ten to má prostě pravidelně, no, nejspíš. Pět let. Disky to jsou jako třeba malá televize a mizerný obraz a každý rok člověk vidí, že se to zlepšuje a zlepšuje. A co se mně na Philipsu letos nejvíc líbilo, tak pod tím obrazem byl takový malý proužek a bylo tam a měli se dívat tak, aby tam byl takový pomocný modrý proužek a ve chvíli, kdy vidíte modrý proužek uprostřed, máte dobře 3D obraz. A to se mně strašně líbilo, protože člověk normálně přirozeně přišel, podíval se na to a řekl, aha, teď je to v pořádku a viděl to dobře, nemusel přemýšlet, jestli ten obraz je špatně nebo on stojí špatně, furt se nějak zkoušet. Tak si prostě stoupl, řekl, jo, vidím tak, jak to bych měl vidět a 3D obraz tam byl a byl naprosto v pohodě. No hlavně mě to tam překvapilo taky to, že zatímco v minulých letech, když se člověk posunul, tak vždycky viděl, jak se ten obraz hejbnul, tak jako tenhle efekt už byl prakticky odstraněný.
Jo, že, no, že ten pokrok vidět, tam je. Je vidět, že fakt na tom pracují. Já myslím, že příští rok by to mohl Filip začít klidně prodávat. No, někde jsem slyšel, že slibují 2013 až... Tak příští rok uvidíme. Příští rok uvidíme třeba nějakou už konečnou verzi, že už to bude mít rámeček televizoru a bude to stát na stojanu a nebude to jenom někam schovaný do nějakého panelu. Ale to jako určitě bude to na trhu, tam ty panely pod tím mají čtyřnásobné rozlišení, stejně tak ta Toshiba, která se bude prodávat, mají čtyřnásobné vysoké rozlišení, takže to není opravdu jenom nějaká obyčejná Full HD televize, je to opravdu náročnější. No, to je právě kvůli tomu, je ta televizor skutečně dražší, jo, že ten panel, co tam je, není, že by si to někdo vymyslel, dal tam normálně Full HDčko, pustil tam 3D, dal vám polarizační brýle. Tady skutečně ta technologie je náročná, proto je to drahý. No, to jako není to jenom tak bezdůvodně drahý, je to, ale drahý to je, a tak myslím, že ne úplně každý si to pořídí. A... Tak zase na druhou stranu pro některé lidi to drahý nebude a ti jenom se budou tak mám doma 3D televizor. A my jim poděkujeme, že si to koupili, protože díky tomu ta cena potom může klesnout a zaplatí se trošku náklady. Takže to jako určitě takových lidí si vážíme, co si takovou televizi koupí, ale my to asi nebudeme. A ještě Tomáš, ještě když jsme u toho 3D, tak bych se zmínil, že osobně mě právě že zaujali ještě projektory. U Epsonu jsem třeba viděl projekci 3D filmu a na rozdíl od těch polarizačních nebo spínaných, vlastně tam měli taky použitou spínanou technologii, ale na 480 Hz. A hlavně nový projektory dokážou už perfektně vykreslit ten prostor. Bylo to takovýto 3D vrstvení, co někdy vnímáme právě že na 3D televizi. A druhá věc, co nás právě že zaujala, viděli jsme to tam, viděla o nás to více novinářů, je to kromě spojitého prostoru, že z toho nebolí hlava. No, že ani to blikání člověk nijak nevnímal jako u klasického spínaného televizoru. Jo? Tak jestli skutečně Epson nebo obecní výrobci televizoru projektoru, pardon, se vydají touhle cestou, tak tohle může být skutečně důvod, proč si ten projektor už zase znovu pořídit. Jo, třeba tam ta cena, o které mluvili, bylo kolem 70 tisíc, což vlastně, když vezmu, že to je i špičkový 2D projektor, tak toho mám doma fakt parádní kino. No. No. Jo, ale pak třeba ten projektor LG 3D na pasivní brýle, tak ten nebyl teda zrovna nějak moc přesvědčivý. Tam teda. Na té velké ploše, tam už osobně jsem vnímal právě to snížení rozlišení. No, to, jako nebylo to... Čekal jsem od toho víc, tak. No, že tam běžel stejný záběr na projektoru i na těch televizorech potom, takže bylo to srovnání a ten projektor. Ano, je to strašně super, že máte stejný brýle jako na televizi, ale bylo to takový, přišlo mi to takový kompromisní, že to nebylo jako, nebo možná to měli špatně nastavený, ale to myslím, že jako by měli mít jako dobře, že ty televize měly nastavený dobře, jako určitě. Ty byly, vypadaly velmi dobře. Dobře. Co tam trošku bylo takové zajímavé pozici, bylo HiFi. No HiFi, u HiFi právě Tomáše jsem na to upozorňoval. Když jsme vycházeli ze Sony, tak tam byla taková ulička, jako kdyby na záchod. A v té uličce člověk viděl špičkové zesilovače, AV receivery a u toho nikdo. No, bylo takové jako uzavřené, že teda když to chcete, tak vám to ukážeme, ale jinak primárně tablety, domácí kina. Mikrosystémy jsem tam viděl. Co teda sluchátka. No, renesance sluchátek, skoro všichni uvádí špičkový sluchátka. Sony uvedli už minulé, teďka Philips uvedli nový. Jo, a v podstatě jsou to sluchátka za 5 až 10 tisíc. Prakticky všichni už jdou tady do těch kvalitních sluchátek, protože MP3 se rozšiřují. No, takže to je takový jeden efekt, kterýho jsem si všiml. Druhýho efektu, kterýho jsem si všiml z hlediska HiFi, tak je renesance mikrosystému. Jako 2.1 systému, kam dáte třeba iPhone, jo, nebo píchnete MP3 a přehrajete si to. A hlavně, že se do těchto mikrosystémů integruje přehrávání ze sítě hudby. Tam je to, že vždycky, když jsi měl ty velký kusy, tak
tak dobře, tak děláme taky mikrosystém, jo. Uh-huh. No oni všichni tam říkají, že tam máme dát iPhone, tak jsme tam dali iPhone, no on to třeba někdo koupí. Ale byly to vždycky takový jako opomíjený, no jako taky produkt. Uh-huh. Ale teď prostě se dělají kvalitní mikrosystémy, které mají kvalitní zvuk, říkáme, dobře, chcete malý komponenty, to s tím není problém, ale už chcete kvalitní zvuk, mm-hmm. kvalitní reproduktory, funkce, výbavu. Už prostě se to posouvá dál. Z mého hlediska tam je spíš zajímavý ten vývoj, že třeba zatímco třeba před 2 rokama měl prostě, já nevím, malý plochý mikrosystém za 5 000, tak fajn, ten si mohl koupit, tak teďka už prostě zájemce podle toho, jakou chce kvalitu, si může vybrat za 5, za 10, za 15, za 20 000. Prostě ať už podle výbavy, ať už podle kvality zvuku vlastně, který chce. Jo, jako to jsem, když jsme procházeli tím HiFi pavilonem, tak právě, že ty klasické mikrosystémy, pak člověk si vybere, co chce, ty komponenty, naopak u těch velkých komponent, že tam se objevuje internetový rádio a takový ty jakoby nastandardní funkce. Vlastně, co dostal Pioneer letos Eizu, jo, to je AV receiver za 12 000 a ten má přehrávání ze sítě internetový rádia, čili tady ten síťový trend je i u těchto HiFi komponentů, ale pořád tam je to, že když jsme procházeli kolem věcí za 50, za 60 000 reproduktory, zesilovače špičkový, tak lidi se tak jako na to kouknou a jdou dál. Jo, že... A tak je to, jako vždycky byla velká, byla trošku širší skupina těch fančmekrů, která se postupně zužuje a už je to jako by... Dělá se to dál pro ně, ale překvapilo mě právě na letosní IFI, jak to bylo už posunuto fakt jako do pozadí. Jo, ale díky za takový lidi, oni totiž nastavují normy a říkají, co je dobrý zvuk a díky tomu můžeš mít něco jako referenční výrobek a není to jenom taková ta masová spotřebka, u který se hledí na to, jestli ten čudlík je modře podsvícený nebo červeně a že pořád ještě to platí něco dál. Jako i v těch, i v těch sluchátkách, jako to máš Sennheiser, nový bezdrátový sluchátka, který vypadají náramně. No, nový kvalitní špunty. Jako tam je to fakt vidět, že právě že u těch sluchátek, u těch reproduktorů, i tam byly nějaké novinky, nebo ukazovali v tom HiFi pavilonu špičkový reproduktory. Je tam vidět, že zde ten zájem je, možná ne takový, jako u té masovky, ale stále tady je. Já myslím, že tím hlavním sdělením letošní IFI bylo, že pokud jste si koupili nějakou televizi v posledním roce nebo v posledních 2 letech, tak jste v pohodě, že se nemění nějak dramaticky ty parametry, spíše, že se vylepšuje ta softwarová část a tím pádem jako je tady taková jakoby jistota investice, že se nebudete, když si dneska koupíte televizi, takže se za rok nebudete bít do hlavy, že tady prostě naraz je něco, jako za 5 let nás bude čekat DVB-T2 možná. To uvidíme. Ale jinak tady není nic, co by jakoby bylo výrazně lepší, chystalo se něco dramaticky lepšího a nemohli jste to dostat tím, že to je upgrade softwaru. No, z těch 3D věcí už si taky lidi můžou vybrat vlastně, co chcou. Takže tím bychom to uzavřeli asi. No, pokud jste to vydrželi až do konce, tak máte naši hlubokou úctu. Ti, co nepřeskakovali, tak dostanou nějakou cenu, to ještě vymyslíme. Ale... Dobrá to máš. Naschledanou. Naschledanou.